Napište rovnici kružnice, která se dotýká osy x v bodě t o souřadnicích 3, 0 a prochází bodem m o souřadnicích 0, 1. Takže celou situaci si zakreslíme. Tady máme x osu a tady máme y osu. Takže bod t má souřadnice 3 a má souřadnice 3, 0, takže bude ležet tady. To je bod t. Bod m má souřadnice 0, 1, ten leží někde tady. Někde. Bod M leží tady, tady mám bod M, 0, 1, čili na ose Y. A teď víme, že ta kružnice prochází oběma body, ale zároveň v tom bodě T ona se dotýká se os X, čili bude vypadat nějak takto, přibližně, hodně přibližně takto. No a někde, já nevím, tady bude mít střed, jo, souřadnice si označíme MN. A poloměr, víme, že poloměr je vzdálenost od jakéhokoliv z bodu, že, na té kružnici, čili ST třeba je poloměr, a to je docela pro nás zajímavé, ST je poloměr. A zároveň je to Yová hodnota, R je vlastně Yová hodnota bodu S. Takže R je tím pádem rovno N, nebo trochu přesněji absolutní hodnotě z N. N, kdyby ten S tedy ležel, řekněme, záporné části, jako by někde, kdyby ta kružnice vypadala, že by byla někde tady třeba, tak teďka S by mělo zápornou Y hodnotu, tak proto tam je absolutní hodnota. Ale protože R musí být kladné, že je to vzdálenost. No i když je pravda, že my víme zase, že tím, že musí procházet bodem M, který je v té kladné polorovině, nebo na kladné části osy X, na osy Y, má kladnou Y souřadnici, tak víme, že ta kružnice musí být jako v této části. Takže ta absolutní hodnota tam tady jako by nemusela být, pokud bychom tuto úvahu provedli, ale ona tam nějak nezavazí, takže je to celkem jedno. No ale teďka, co ještě možná vidět o něco lépe, než tady toto, ale je to velice podobné, jaká je ta xová souřadnice bodu S, je toto, že? Nebo také můžeme říct toto. Je vzdálenost vlastně počátku od T, což je 3. Víme, že T má souřadnice 3, 0. No a z toho tedy vyplývá, že M je rovno 3. No a když už máme tyto dvě informace, že M je rovno 3 a že poloměr se rovná současně Yové hodnotě, Yové souřadnice středu, tak můžeme přibližně sestrojit rovnici, která bude vypadat tedy y méně, teďka méně m, že? Takže méně 3, to celé na druhou, plus a y méně n, které neznáme na druhou, podle toho, jak ten s bude vysoko prostě, tak podle toho bude ta hodnota n. A to se má rovnat r na druhou a přitom víme, že r je rovno n, nebo n v absolutní hodnotě, čili r na druhou můžeme přepsat jako n na druhou. No a teď my víme, že bod m leží na oné kružnici, no a tak si ho můžeme dosadit a musí tu rovnici splňovat. Teď jsem si všiml, že jsem udělal tady takovou blbost, tady má být samozřejmě y, tady má být x méně 3 na druhou. No a teď si dosadíme tedy souřadnice bodu m, takže dostáváme x méně 3, tak za x si dosadíme tu 0, co tady máme, co je xová souřadnice bodu m, takže 0 méně 3, to celé na druhou, plus. A teď máme tuhle tu závorku y méně n na druhou, přitom víme, že y souřadnice bodu m je 1. No a dokončíme 1 méně n, to celé na druhou, se rovná n na druhou. Teďka upravíme a máme tady jenom jednu neznámou, že? Takže to jsme si schopni vyjádřit a zjistit, jaká je tedy ta hodnota n, přičemž m už známe, to je 3. Takže méně 3 na druhou je 9, plus závorku roznásobíme podle vzorce, že? Takže 1 méně 2n plus n na druhou a to je rovno n na druhou. No teď my můžeme odečíst tady n na druhou od dvou stran rovnice a dostáváme 9 plus 1 je 10 a méně 2n, když si to převedeme na druhou stranu rovnice, dostáváme 2n a vydělíme dvěmi, tak dostávám, že n je rovno 5. Takže máme n je rovno 5, my zároveň víme, že to se rovná našemu poloměru.
Takže už můžeme napsat, jak vypadá ta rovnice. Rovnice kružnice je to x méně 3, co je na druhou, to je tady to, plus y méně 5, co je na druhou, a to se rovná poloměru na druhou, což je 25. No a to nám docela sedí, když se podíváte, tak to přibližně je 1, 2, 3, 4, 5. Takže takto vypadá ta kružnice. Má tedy střed je tedy 3, má souřadnice 3, 5. To, že má 3, jsme viděli na začátku, to, že má 5, jsme zjistili až teďka. A poloměr musí být právě stejný s y souřadnicí středu. Takže toto je výsledek. A jenom, jestli to není úplně přesně vidět, tohleto je, je to pětka, toto má být pětka, tak jo.